Ahojte, máme tu ďalší diel bez filtra a ja tu mám dnes pri sebe muža. Je to môj prvý muž v tejto relácii, naozaj. A je to tanečník a je to súťažiaci z Love Islandu. Vilda, čauko. Čauky, zdravím vás. Tak to mě moc těší, že jsem první muž, no, jsem vůbec netušil. netušil. Prvý, ako sa cítiš v tejto roli? Privilegovaně úplně. tak to budeš na mě drsnej tím pádem, když jsem teda první muž. Ja verím, že áno. Aha, zajímavý, takže, nebo mě možná vnímáš jako ženu. Nie, to určite nie. Určite ťa vnímam ako muža. A ty si sa tak divákom vril hlavne vďaka tomu, že si bol v Love Islande. To už bolo pekných pár rokov dozadu. Ako si na to spomínáš? Je to 3,5 roku zpátky. A je to první série Love Islandu 2021. Takže vzpomínám to dobře, tak v podstatě můžeme dneska říct, že díky tomu žiju takový život, jaký žiju, a to je hodně tancování a tak dále, protože Love Islandem to začalo, ale vlastně pokračoval Let's Dance a díky tomu jsem teďka víc na Slovensku. Tancuju a v podstatě můžu říct, že mi to změnilo život, nebo nastartovalo nějakou kariéru. Asi to, co jsem dělal předtím, to jenom jako zvětšilo, já jsem to tancování dělal i tak, ale ten Love Island tomu extrémně pomohl, začal jsem hodně moderovat akcí, poznal jsem spoustu lidí, se kterými dneska děláme různý biznis, takže Love Islandu můžu říct, že přihlaste se všichni do Love Islandu, buď najdete lásku, což se mně nepovedlo, ale zažil jsem díky tomu strašně moc hezkýho a změnilo mi to život asi, no. A v tvojom prípade, ako k tomu prišlo, že kedy vôbec nastal ten moment, že idem do takejto reality show? Tak těch momentů bylo hodně moc, je to i docela takový vtipný příběh, mě vlastně přihlásila moje bývalá holka, já říkám to už po několikáté, ale je to tak, byli jsme doma, ona přihlásila sebe i mě, pak jsme se nějak rozešli, já jsem šel na casting, prostě nějakým způsobem mě vybrali, ale nechtěl jsem jít, protože první série byla úplně jako vzdálená a i ta nová mě podle mě úplně nejsem typický kluk do Love Islandu, jako myslím si, že tak bílej člověk tam ještě nebyl, takže museli zvětšit rozpočet na opalovací krémy, takže se toho asi báli, ale nakonec Samojaško to protlačil nějakým způsobem a chtěli mě. A vlastně odjel jsem na Love Island jenom díky tomu, že jsme seděli venku na zahradě a na také oslavě s kamarádama. A jeden kámoš, prostě jsem byl takový špatný a věděl jsem, že to moc nemůžu nikdy říkat, ale tomu kámošovi jsem to říkal tehdy a on říká, však jeď, budeš tam dívat na holky a jíst jídlo u bazénu, jako jeď. Ideálne. A já jsem vlastně na druhý den napsal, tak já pojedu. Hej. Takže tak nějak to bylo a byla to úplně náhoda a bylo to skvělý, jako já na to vzpomínám jenom dobře, pro mě to byly 2 měsíce bez zážitku, odpočinku a všeho. Potkal jsem tam Petra Havránka, se kterým jsem stále kamarád. A spoustu dalších, takže jako let's go. Proč tam nejdeš taky? Neviem, či som vhodný typ na Love Island, ale tak to vie, nikdy nevieš. Proč ne? Já myslím, že je vhodný každý. Já vůbec nejsem vhodný typ a nakonec to nějak tak bylo. No vidíš, a skončil si tam. Skončil jsem tam dokonce ve finále. No a pak bylo tancování, že jo, pak jsem rovnou dostal nabídku do Let's Dance, jestli nepůjdu na casting. Taky jsem se vlastně dostal a díky Pepemu Majskému a Miňovi Kerešovi tam tancuju vlastně už po 3. jsem byl a možná budu i po 4. Hej, takže ťa uvidíme opäť, hej? Možná ano. Dobre, tak necháme sa prekvapiť. Nebo budu dělat bufetu, to ještě, a nějakou pozici tam to je možné. Je to možný, ano, umím perfektně toasty. Tak ja sa vrátim ešte k tomu Love Islandu. Išiel si tam vyslovene hľadať lásku, alebo skôr ti išlo o to, aby som sa zviditeľnil a možno nabral nejaké nové skúsenosti? To je vždycky taková trochu past, jo, ono se to hrozně těžko jako určuje na tom začátku, protože nikdo neví, co ho čeká. Já jsem šel taky do Love Islandu, byla to dokonce první série, naposledy byla taková reality show Hotel Paradise, což byl 10 let zpátky, já jsem měl asi 6 let, když to běželo, takže nebo 12, já nevím, nebo hrozně málo jsem měl a vlastně pro mě, když se někdo zeptal, jestli tam jdu hledat lásku, anebo tam jdu nějakou kariéru, já jsem nešel za ničím, jako já jsem měl nějaký nápad, že proč tam asi chci jít, jakože chtěl jsem nějaký věci třeba posunout, mohl jsem si říct, že toho využiju, té pozornosti třeba to pro to, co už dělám a tak dále, ale vlastně jo, tak neměl jsem holku, chtěl jsem aj jako tam někoho poznat, určitě, jo, ale takový to, že se třeba letos, ta 4. série, hodně ti lidi se osočují navzájem, že ty jsi šel sem jenom pro čísla, jo, pro nějaký followers a pro lásku, jako nikdo tam nejde, nebo každý tam jde pro nějaký zážitek a když potká lásku, určitě bude rád, jako jo, to je taková hrozná past, že někdo řekne, já tam jdu jenom pro lásku, no nejdeš, když tam prostě za celým kompletním zážitkem Love Islandu a to, že pak s někým odejdeš, tak je to mega výhra, je to zázrak, stalo se vlastně z každé série je několik párů, že jo, takže skoro vlastně všechny vítězové jsou spolu do teďka, všech 4 sérií a spoustu dalších párů vzniklo a i mimo to
dokonce i Samo Jaško, tím ho zdravím, doufám, že to uvidí, asi našel teďka svoji lásku přímo ve 4. sérii, Jenny jsou hrozně sympatiční, takže Love Island není jenom prostě o tom, že tam najdeme lásku, ale je tam i o tom, že třeba poznáme nějaký lidi a pak tu lásku najdeme. Takže... Určite áno, je to aj spájanie rôznych priateľstiev a nových kontaktov a vzťahov. Ty si tam teda bol s Nicole, vy ste aj istú dobu ako keby možno spolu chodili, ale... Tam... sme spolu chodili, normálne sme spolu chodili. Ale tam potom nastal ako keby nejaký problém, nie? Ona bola, čo rozprávala o nevere, tak ako to bolo? Ja som sa k tomu vlastne doteďka nevyjádřil nikdy. No, nech sa páči, máš priestor. Děkuju. Vyjádřil bych se k tomu, že normálně jsme spolu chodili a prostě pak to fungovalo úplně jinak. My jsme v té vile si rozuměli, ale pak jak jsme přijeli sem, tak jsem zjistil, že jsme každý úplně jiný. Jo, my jsme spolu dokonce chodili vlastně do první mojí Les Dance, ona dokonce byla na prvním přenosu můj první jako tanec v Les Dance se Zuzkou Šebovou a byla tam jako přímo a seděla se mnou, protože to bylo jako průnik z Love Islandu do Les Dance, takže to bylo jako pojatý, ona tam byla se mnou a pak jsme se normálně rozešli, jako normálně jsme se na tom domluvili, rozešli jsme se, to, co se dělo potom, mě to samotného jako překvapovalo a nikdy jsem se k tomu nevyjádřil, protože bych to musel úplně celý vzít jako od začátku. Tak mrzí mě, že Nicole pořád po těch letech, já už jsem na ní úplně zapomněl, ale což je tak, ale ona pořád někde chodí a vykládá, jak to bylo a nebylo, tak bylo to celé ještě úplně jinak, ale už je to strašně dávno a já na ní naštvaný nejsem vůbec, jakože jí to vzalo nějak víc, já jsem určitě měl v té době rád a to, že to tak dopadlo, ale tak normálně jsme spolu chodili a hotovo. Tak ona dokonce ukazovala aj nejaké video, že vraj si bol s nejakou druhou dievčinou v posteli, či čo, tak ako to bolo? Já jsem to video nikdy neviděl. Takže jako já nevím, ona ukazuje pořád nějaký videa, ale já jsem ho neviděl, takže ne, tak určitě se něco stalo, ale to bylo třeba i v době, kdy už jsme pak nebyli, takže těžko se to spojuje už zpětně, už přesně ani nevím, jak to bylo a tímto jí zdravím a doufám, že se má dobře. Ani si nepamätáš, že čo ti napísala vtedy na to? Tak my jsme si nějak psali, že máme u sebe nějaké věci, ale jako já jsem to měl v sobě ukončený, takže já už jsem ani proti tomu nechtěl bojovat. Tehdy to bylo samozřejmě, každý mi to psal, že ty jsi takový a makový, bylo to pro mě jako i náročný, jako to zvládnout, ale tak na druhou stranu já jsem to s ní jako měl ukončený úplně jako vnitřně, takže já jsem neměl potřebu nějak bojovat, něco vysvětlovat. Žili jsme to my dva, nikdo jiný. To, že ona to začala vytahovat ven a tak a překrucovat všechny ty věci, tak se stalo, já jí to vůbec nezazlívám a i když ukáže někdy nějaký video, ať tě ukáže, však co, bylo mi 21, takže určitě jsem udělal i nějaký chyby, ale tak na druhou stranu prostě my jsme se spolu měli dobře, pak to zaskřípalo a hotovo, jakože nic víc. Já bych jí tímto pozdravil a řekl, ať se má moc pěkně, nic víc. Ale teda v kontakte už nie ste? Já jsem mu neviděl, od té doby musím říct. Odfiltroval si ju vyslovene zo svého života. Já jsem mu neviděl od té doby, tak odfiltroval, tak jsme se rozešli a už jsem mu neviděl, nikdy. Ani jsem mu nikde nepotkal, takže já vůbec jako fakt nevím, co dělá. Ale keby ste sa stretli, tak v pohode by ste spolu ako keby prehovorili, hej, že by ste sa neobchádzali. Ne, určitě bych řekl, ale ani vůbec nejsem naštvaný, řekl bych ahoj, jak se máš a jak jde život. Jasné. Ale už jsem úplně jinde, už to vůbec, já to ani nepamatuju, jakože upřímně jsme spolu byli hroznou krátkou dobu, že jo, byl Love Island 2 měsíce, pak jsme spolu asi 4 měsíce chodili, takže to je tak strašná krátká doba, že jako a žili jsme ten boom po tom Love Islandu, prostě spoustu lidí nás poznávalo, byli jsme na různých akcích, prostě to, co teďka zažívají všichni z těch reality show, tak my se tu první sérii, to byl fakt jako neuvěřitelný boom a vlastně jsme si to užívali, ta Nicole byla na spoustu věcí hrozně fajn, takže jako jsem rád, že jsem ji tam poznal, že jsem to s ní zažil, ale od té doby jsem ji neviděl, takže to je fakt 3 roky, co jsem mu neviděl. Takže nechápu, že se mě na to ještě dneska někdo ptá, protože už já sám si to nepamatuju a mám chuť, úplně musím těžce vzpomínat, jak to celé vlastně bylo, protože to fakt je dávno. Za ty 3 roky se stalo tolik věcí, že? Hej, to je pravda. Ale tak někdy je dobré si připomenúť také ty vzpomínky. Možno aj pekné a možno aj tie horšie, nevadí. Mám i lepší připomínky, co si můžeme připomenout. Dobre, poďme na tie lepšie pripomienky, respektíve spomienky. Ty si tam však našiel veľa dobrých kamarátov a priateľov, s Peter a Gabi si stále v kontakte. Jasně, ano. A ještě s kým se tak stretáváš? Tak Aisha, určitě, Peter Gabča, oni mají dokonce zajímavý podcast, kde komentovali různý teďka ty reality show, tak jsem tam občas byl pozvaný, bylo to super s něma, tak s Petrem máme srandu, Gabča je na té vlně taky, takže já stále doufám, že s Petrem třeba někdy vytvoříme nějakou zajímavou moderátorskou dvojici, protože ten humor, co máme mezi sebou, je neuvěřitelný a nemám to fakt jako málo s kým, s ním se mi to sedlo úplně, vlastně pro mě Love Island byl dobrý hlavně díky tobě, Peťo. A to je velká pravda, já jsem tam našel kamaráda a my jsme to prožili ve srandě celou dobu, takže doufám, že s Petrem třeba ještě někdy něco vymyslím a stále jsme v kontaktu i s Aishou, protože tady v Bratislavě, že jo, a
se spoustu dalšíma, jako já teďka úplně nevím, kdo je Michela, za kterou jsem v páru tady někde pryč v Americe, takže se to tak rozsilo, ale když potkám Martina s Laurou, který vyhráli naší sérii, tak je hrozně rád vidím a spoustu lidí. Nathan byl s náma tehdy, že jo, toho jsem potkal nedávno, takže koho potkám, tak ho rád vidím, tak jako zažili jsme spolu společný zážitek a já nemám ani na nikoho sebe menší zlost, takže, nebo jako právě naopak je rád vidím, že jo. A sledoval si aj tie ďalšie série potom? Jasně. No, 2., 3., 4. sérii, tak vždycky samozřejmě se snažím i jako říkat těm lidem, hele, Love Island, pojďte tam, jo, a i se mi podařilo třeba pár lidí přesvědčit, že hele, zkuste jít na casting, bude se vám to líbit, i některý vybrali, takže vlastně ty svoje kamarády, co jsem tam takzvaně poslal na casting, tak jsem se pak na ně díval a fandil jsem jim, takže poslal jsem tam i svoji bývalou holku, že jo, teďka nedávno, to taky bylo všude, takže neposlal, ona tam se přihlásila, ale... A věděl jsi o tom? Jo, tak jasně, tak věděl jsem to, tak jasně, tak byli jsme spolu normálně, jsme měli dobrý vztah, já jsem to jako, já jsem jí to přál, jako věděl, tak jako dívat se na svoji holku, jak je někde s nějakýma jinýma klukama ve vile bývalé, nic moc, jako, že by to byl nějaký super zážitek, ale já to, když se mi to ukončí ve mně, tak já jim to těm lidem přeju, tak jako já jsem zažil z toho super zážitky, podařilo se mi z toho spoustu super věcí, tak ať to zažijou další, to jim, všem to přeju, jo. A potom Love Islande, keď prišla tá realita, tak aké to pre teba bolo? Vieš, no, prišiel možno taký ten fame, sláva, ľudia ťa viacej začali spoznávať. Pamatuju si, jak jsme onemocněli všichni, protože tam 2 měsíce v teple a najednou se přijeli. Všetci si boli chorí? Tak prostě jsem byl 14 dní, měl jsem chřipku nebo nevím co, protože z toho tepla, jak jsme šli do té zimy, tak najednou to byl šok, že? Takže jsem dlouho byl nemocnej. No a já si to moc nepamatuju, jako upřímně, byl to takový frmol, jako ano, najednou jsme přijeli a poznávali nás všude ty lidi a vlastně všechno bylo pozitivní vesměs, takže vám děkuju. Jakože bylo to fajn všechno. Proto to všem doporučuju, proto říkám všem, běžte do toho Love Islandu, je to něco, co vám hrozně přidá, lidi se bojí, že ztratí nějakou pozici v práci a tak dále, ale jako dívají se na to i lidi třeba, kteří prostě pracují nějak seriózně, jsou to třeba soudci nebo policie nebo nevím co, jaký orgány a taky večer se dívají jako každý člověk na nějakou reality show a chcou se bavit. A když je člověk sympatický, tak se mně třeba stalo, že jsem se bavil s panem starostou u nás tam kousek od Olomouce s jedním a on se na to díval a prostě říkal mi jasně přijď za mnou, prostě starosta mě pozval, řešili tam nějaký festival tehdy a vlastně přidalo mi to jenom, že se díval, říkal jo ty jsi tam byl z randu a vlastně jsem zjistil, že se na to dívá úplně každý, takže každý mu to může přidat, takže vždycky, když se lidi jako bojí, tak čeho se můžou bát, tak když jsem jako normálně nemluvím nějak sprostě a nejsem úplně jako nějak extra drama queen, nemám ty red flagy, jak se říká, tak asi si myslím, že to je pro všechny přínosný. Pro všechny. Ak by si mal teda možnost tam ísť opět, tak by si išel? Asi ne. Asi ne. Určitě ne. Tak kdybych tam nebyl a přišla by mi pozvánka, abych šel, tak bych určitě šel. Ale znova si myslím, že už jsem tam jako navykládal, co jsem vlastně chtěl navykládat a že myslím si, že i úspěch té reality show je, že právě se objeví těch 10-12 nových tváří na začátku, pak přicházejí noví, dohromady tam je kolem 30 lidí, že jo. Takže myslím si, že jako lidi se chtějí poznat nový tváře. Že takový ten efekt, že přijde někdo jako ze starého nějakého Love Islandu z jedničky, tak nezafungovalo to za mě úplně nejlíp, jako byli tam vlastně Natálka Kočendová, Nathan tam byli zpětně jako a tak dále, spoustu lidí, že jo, nebo tady ti 2, možná ještě někdo, nevím. Pár lidí se vrátilo a vždycky jsem si říkal, jako, že ty lidi hrozně na to nadávají, že proč to tam už dostal šanci a je to pravda, ti lidi dostali šanci, já jsem mu taky dostal, nevyšlo to a teďka kdybych tam šel zpátky, tak každý se na to vzpomene, jo, však on s tou Nicole, to bylo tak a vlastně pak to bylo jiný, že jo, v tom normálním životě, bohužel to nevyšlo, ale bylo by to asi cool odejít s holkou z reality show, jenom mně to nevyšlo, no tak vyšlo to jiným. A ak by si mal povedať taký vyslovene, že highlighty z toho Love Islandu, čo to pre teba bolo, ktoré si teraz nevybavíš, čo si tak úplne, že pamätáš? Tak afterparty po Love Islandu byla skvělá, to jako nikdy nejsou žádný videa, třeba je někdy otajníme po nějakým výročí, po nějakým 5letým, 10letým výročí. To je s tím Peterem. Moc divoký to tam bylo. To bylo šílený, ano. A i ty zážitky, co nejsou vůbec aj natočený, prostě tak jako divoký to bylo. A chci říct, Love Island tak prostě já jsem tam měl jako opravdu kamarády, to ti lidi tomu nevěří, oni se na to dívají, na tu a říkají si,
jak si po týden můžou tady brečet, že odchází domů, ale když se s někým od rána do večera nemáte telefon a vlastně jediný, co řešíte, je ty vaše vztahy, tak ten vztah se mnohem rychleji přibližuje. Že když se potkáme teďka na hodinku, anebo se budeme spolu někde týden na dovolené, no tak jako se zblížíme úplně jinak, že jo? No jasně, to jo? Možná odzadu, ale... Áno, to jsme my, odzadu. Jo, ale takový blbý vtípek, ale je to o tom čase, takže my v tom normálním životě nemáme čas strávit 12 hodin denně s někým a tak strašně se jako zbližovat, jo. Takže ti lidi po těch 2 měsících spolu chodí a oni spolu 2 měsíce strávili jako čistýho času. Večer, ráno, přes den a furt jsou spolu. Takže já když tam řeknu, že můj kamarád je Peter a někdo řekne, však se znáte z nějaké reality show. Je to pravda, ale my jsme tam byli spolu od rána do večera a já o něm vím víc, jak jeho kamarádi, co ho znají 5 let třeba. Takže vidí tam se lidi navzájem, jak brečí, jak prostě jak je to emocionálně vypjatý a ten člověk jako zažije hodně, takže chápu, že když pak je nějaká růže pro nevěstu, nebo bachelor český, tak se oni úplně loučí a říkají si, že bože, proč odcházíš, Mary, nebo kdo, že a nikdo to nechápe, ale já to chápu, protože ti lidi jsou spolu 14 dní v kuse a začnou se mít rádi, jo, to tak prostě je. A mal si tam možno niekedy aj také momenty, neviem, bola to pre teba taká prvá najväčšia skúsenosť, nie? V rámci štábu a kamier, že to, že sledujeme strašně veľa ľudí. Mal jsi někdy taký ten jako keby, tak tím, že jsem tanečník a vlastně od malinka jsme tancovali, tak jsem byl zvyklý, že se na nás chodí dívat lidi, nějaká pozornost, že potřebuju být, že v šatně se chovám jinak, jak třeba na tom tanečním sále, takže jsem věděl, že když se zapne ta kamera a je to nějaká reality show a lidi se chtějí bavit, takže musím být jako trošku tím to dát, jakože přijít do reality show a být introvert a sedět od rána do večera na lavičce, tak jako dá se to taky, ale není to úplně asi cesta, jo. Takže já jsem se na to těšil, ty kamery samozřejmě, člověk říká, že se na to zvykne, on se na to zvykne, ale jako kameru v koupelně doma nemám, jakože... No, asi je to trochu je to, zvyknou se na to lidi a je to vidět, že jo, po pár dnech, za 2-3 dny ti lidi najednou začnou být otevřenější, zmizí taková ta prvotní slupka tvrdá a začnou být normálnější, začnou být příjemnější, začnou ukazovat i ty chyby svoje, který vlastně konec konců jsou dost sympatický. Mně se hrozně líbí, když je někdo třeba v něčem nedokonalej a řekne, no prostě já to neumím. To je vlastně jako taková ta póza, že jsem ve všem dokonalej, není nikdo. Takže já jsem věděl, že nejsem nejvyšší ani na to, tak jsem to prostě vzal z jiné stránky, snažil jsem se být nějak vtipnej a nějak se to podařilo do finále, no. Takže... A keď si potom přišel domov, nemal si možno taký ten pocit toho, že někdo ma sleduje? Tak určitě měl, jako to podle mě řeší každý, protože ty lidi tam chodí kolem 20 až 30 let a pořád ten vztah s těma rodičema je takovej hodně rodičovský, bych řekl, že to není už, to jak člověk stárne, tak ty rodiče začnou být jako kamarády, ale já jsem měl 20, když jsem šel na casting, tak jsem měl 21. Takže 21 let jsem měl v tom, že v Love Islandu, takže když jsem to říkal našim, tak moc tomu nerozuměli, jako na co, že, tak měl jsem pak strach, když jsem tam byl, že jak si, co si o tom budou říkat a poprvé tě tvoji rodiče vidí, jak seš v posteli s nějakou holkou, jakoby víš, vlastně, ono se to třeba děje v pokojíčku, ale jsou zavřené dveře, takže jako nic nevíš, jo, takže najednou se na tebe dívají přímý přenos, teď se na to dívá celá republika, kamarádi, všichni, tak myslím, že pro kluka je to furt lepší jak pro holku, že vlastně pro tu holku musí být taková suverenější, ale zase, když ta holka doma řekne, hele, já to zvládnu, nemusíte se o nic bát, já jsem prostě slušná holka, já to zvládnu, já tam nebudu dělat. A i když to bude za hranicí nějakého, třeba nějaké erotiky nebo něčeho, tak stále to je jako v rámci nějaké hry, já to jako zahraju, ale jsem jako stále normální, nejsem jako, víš, nějaká uletěná holka, takže vy nemějte strach doma a tak si myslím, že to je nejlepší říct jako těm lidem doma, no, kolem tomu okolí, že já to zvládnu a vidíte, jak se vrátím, že budete ještě rádi, že jsem tam byla. Jo? Tak asi bych to popsal. A Love Island ti teda prineslo vlastne aj veľa nových followerov, hej, v rámci Instagramu. A ako bolo pre teba toto, že zrazu taký nápor ľudí, fanúšikov, ktorí ťa začali sledovať a vnímať? No, tak člověk ze začátku vůbec neví, jak s tím má naložit, že jo, vůbec vlastně, když dostane teďka 100 000, 150 000 na Instagramu followers, teďka má obrovský dosahy, no. Že jo. To je 100 000 už tam máš. No, já jsem měl, myslím, 60, pak jsem měl nějak 110, kolem 100 se mi to furt tak nějak motá, 115 jsem možná měl někdy nejvíc, nebo 120, nevím. A teďka mám 103, myslím. Takže se kolem té 100 motá, ale člověk to dostane a teďka jako přijdou mu nějaký spolupráce, teďka on vůbec neví, jak to má nacenit, jo, za kolik má si ten obsah jako vlastně říct, že jo, pak má problém i jako to udržet, třeba někdo mu to vydrží 3 měsíce, někdo to dokáže udržet 2 roky, teďka někdo chce něco točit, ale teďka neví jak, že jo, takže my jsme taky z začátku, já to dělám tak půl na půl, jo, já úplně nejsem influencer, já někdo řekne, že jsem, tak jako já
jsem rád, když se tak nazve, ale vlastně vůbec to nedělám, nebo jako dělám, že občas mě třeba kamarád Adam Štrba nebo další kamarádi tady z toho prostředí mě osloví, že řeknou, pojďme se natočit, tak já jdu moc rád, mě to hrozně baví. Ale jako nejsem primárně ten, co by se potřeboval vyjadřovat nějakým věcem, děláme svoje věci a vlastně ten influencering mám tak jako doplněk. Tak teda Love Island ti priniesol veľa nových sledujúcich, máš 103 000 aktuálne na svojom Instagrame. Aké bolo pre teba toto teda? Je to šok, říkám, je to těžký uchopit na začátku. Člověk to dostane a vlastně neví, co s tím má dělat. Jestli má točit videa, jestli má točit reelska, jestli má dělat nějaký spolupráce. Je to hodně naraz a člověk tak jako postupně musí jako vymyslet, jaký spolupráce třeba mu vyhovují, protože člověk z začátku třeba bere všechno a pak zjistí, že díky nějaké spolupráci nedostal nějakou další spolupráci. Jo? Takže je potřeba se s tím nějak tak jako pomalinku, tak jako nic neuteče vlastně, jo? Ale je potřeba začít makat, je potřeba se třeba zeptat i jako nebo poprosit někoho, třeba i mu zaplatit, třeba hele, potřebuji nějakou radu tady s tím, někoho, kdo to třeba dělá. Doporučuji se ptat lidí, co ty followers vytvořili sami a nedostali je, jak já třeba z Love Islandu, jo? Protože ti lidi, co je dostali z Love Islandu, jako jsem byl já, jsem vůbec nerozuměl tomu a myslel jsem si, že tomu rozumím. Dneska o 3 roky později bych to zase dělal úplně jinak na začátku, jo? Ale jsem rád, jak se to udělalo všechno, takže vlastně jsem spokojený. Ale co chci říct je, že dobrý se někoho zeptat, co s tím vlastně dělat, ale co jako pomalinku, ale nezaspat úplně, že prostě ten měsíc, 2 to vydrží furt stejný, nebo 3 nebo 4, ale začít točit nějaký videa, vytvářet nějaký content, pokud to chci dělat, tak jako fakt jako živit ty sociální sítě. Myslím si, že dokonce se doufám shodnu s více influencerama, co dělají, že dneska není až tak potřebný jako dělat nějaký zajímavý content, ale že lidi prostě jako chtějí něco sledovat. Ano, takže a můžu takovou pravidelnost, aby mali. Když prostě obdivuju lidi, co to dokážou 2krát týdně vydat video a vydávat furt 2krát týdně. Mám kamarády, takový 3 kluci, Pláž Boy se jmenujou, kteří prostě jsou schopni vydat prostě 2 videa týdně, prostě potkat se, natočit to, vydávat to, obdivuju to, protože já nejsem schopen, jako já nedokážu si představit, kolik času to musí stát, jako ty natočit ty videa, jo? Takže já to nedělám, nebo jako tak nějak z části, ale když to fakt někdo chce dělat naplno, tak musí tomu fakt jako obětovat prostě 3-4 dny v týdnu určitě, aby to jako fungovalo, aby to točilo. Takže pokud dneska jsou influenceři tak jako dobře virální a dělají to, tak s tím mají hodně práce, hodně. Takže když jsem to poprvé dostal, tak jsem vůbec nevěděl, co s tím dělat, tak jsem se snažil nějak to pochytit, nějaký videa, svíst se na nějakým trendu, nějakých jako TikTokových videí a tak dále. Takže tak nějak jsem se to snažil dělat a vlastně to dělám doteď, jakože nevymyslel jsem žádný vlastní content, jo. No jasné. Tak za influencera sa úplne až tak nepovažuješ, ale ty si predovšetkým teda tanečník. Áno. A to je tá cesta, ktorou ideme ďalej. A ty si bol v Let's Dance. Áno. Tu máme, keď si aj vlastne vyhral s Jankou Kovalčíkovou. Ty mám pihy, na to sme nečakali. No, vidíš, to máme tu také spomienky tvoje. Všetko z svojho Instagramu teda. A poďme k tomu Let's Dance. Janka Kovalčíková, ano. Tak první série byla se Zuzkou Šebovou pro mě, to bylo 2022, to jsme byli ve finále, pak jsem byl s Jankou, to jsme vyhráli 23, 24 jsem byl s Tinkou a 25 uvidíme, to ještě nevím ani. Ale teda budeš, možno ťa očakávať v Let's Dance. Tak doufejme, že to tak bude. Doufám, že jo. Keby si mohol ty vybrať, tak s ktorou partnerkou by si chcel byť? Letos v Let's Dance? Tak s někým, kdo se bude těšit na tréninky, kdo bude usměvavý, kdo bude ke mně pasovat. Dobre, tak napríklad taká Simona Leskovská? Tak je tam spoustu dalších hereček, určitě. Alebo Zuzka Porubiaková. Vlastně, já nevím teďka, kdo aktuálně je venku, protože to až tak nesleduju, takže nevím, jestli Simča je venku, pak je tam Zuzka Porubiaková. Ano, Zuzka Mauréry, Evča Burešová a ještě někdo tam je? Rachel Šoltejsová. Rachel, tady těch 5 holek, přesně. No. Takže, hele, myslím si, že jakoukoliv bych dostal, tak je to úplně super. Dobre, a keď si spätne tak spomenieš teda na tie začiatky v Let's Dance, úplne taký ten prvý moment, keď ťa oslovili, že poď do Let's Dance, aké to pre teba bolo? No to bylo zajímavé, protože já jsem vlastně dostal telefon z Vily, hned jako ještě jsme byli na Kanárských a už mi volal, ten jeden klučina, který co tam dělal, tak mě volal, ať jdu na casting do Let's Dance, takže vlastně to byl snad druhý hovor, co jsem měl jako přímo po telefonu, volal jsem nějak naším a pak hned toto bylo, že mají pro mě nabídku, že prostě ať jdu na casting, ať to jdu zkusit, že by to líbilo a Pepe Majeský mě s tím Kedešem nějak vybrali a vlastně byl jsem už 3krát, no, takže se to tak nějak povedlo, jo, ale jo, tak pamatuju si, tak teď jsem na casting, ale tak víceméně takový ten komplex těch tanečníků, je to těžký to vybrat, jo, myslím si, že je to i o štěstí, že prostě zrovna to klapne, že
třeba někteří tanečníci se ptají, jak je možné, tam je třeba, jsou i tanečníci, kteří jsou mnohem lepší jak já, tanečně, výsledkově a říkají, tak jsou třeba tak trochu jako naštvaní nebo tak ne, třeba nejsou, ale říkají to, proč třeba tam nejsem já a jsi tam ty. A ti tak to píšu? Tak třeba se o tom bavíme, to zase jako ne, ale tak se potom bavíme, jaký je ten klíč, třeba a já vůbec nevím, to prostě je náhoda, to je prostě tak vyjde, jo, prostě je tam pan režisér, je tam někdo, kdo to s ním dělá, jo, je tam ještě ta Šema, se kterou prostě to oni tvoří, celou tu Let's Dance a vyšlo to, prostě byla nějaká partnerka, já jsem k tomu byl a nějak to klaplo, že častokrát se to tvoří jako i na poslední chvíli, protože potvrdí to nějaká herečka a najednou k tomu prostě je partner, ale vůbec to nemečuje. Prostě ten pan režisér má tu možnost to vidět a ti lidi jsou pak třeba naštvaní, že proč tam nejsem já, nebo to, ale to prostě to tak někdy vyjde. Já bych to pochopil. Samozřejmě mrzelo by mě to, kdyby mě nezavolali a řekli by, hele, byl letos nic. Mrzelo by mě to velmi, jsem moc rád, že jsem tam, ale asi bych to pochopil, protože prostě někdy to prostě nemusí klapnout, jo? Někdy máme herečky všechny třeba vysoký, ano. Já mám 176 cm 7, takže já bych všech budou 180, no tak prostě bych tam neměl potřebovat bychom tanečník, co jsou vysocí. Hej, a tak to je ze vším asi, tak to je ze vším, prostě i nějaká role si myslím, nebo hledají do rádia nějakou prostě pozici moderátora, co bude dělat nějakou show a já jsem třeba, oni chtějí dokumentární a já bych dělal víc srandu, tak to nemečne. Tak asi tak to dopadlo, že prostě přišel jsem na casting a zrovna to mečlo. A jsem za to rád, no, tak prostě podařilo se to a zažili jsme v Let's Dance neuvěřitelné zážitky se Zuzkou, s Jankou a s Tinkou jsem doteďka kamarád a je to neuvěřitelné, byli jsme na tour, vlastně se všema třema jsem tancoval a prostě ty zážitky, co jsou z té tour, no, jako super, prostě skončí tour, pak jdeme někam na jídlo, prostě ta sranda, to kamarádství, pak s ostatníma, jo, jsou tam ty největší slovenský jména, jsem kamarád s Jankem Tribulou, prostě, který je superovej. Dupáčik. No, tyjo, ale i on, který prostě začátku měl z toho strach, se naučil jako zatancovat perfektní quickstep třeba, jo, takže já si myslím, že tancování se naučí každý a právě ta dřina a takový ty stejný strachy z toho, že se to nepovede, zapomenu kroky a tak to spojuje ty lidi a otevře to těm lidem oči, je to až neuvěřitelný, že se ti lidi třeba dostanou do té Let's Dance a pak jako najednou vidí, že ten život jde žít i radostněji, že prostě najednou jsou třeba ve svém životě už tak jako hodně zacyklení, mají hodně práce a tak a najednou přijde Let's Dance a najednou je to prostě ožiju. Jo, a to je jako wow na té Let's Dance a proto si aj myslím, že to ty lidi baví, že ten vývoj, že na začátku první kole je nějaká herečka, třeba zpěvačka nebo moderátorka nebo někdo a začne to prostě tak nějak jako, že se ukáže a postupem těch kol ten vývoj a ve finále třeba když se dostane, tak prostě ten člověk úplně nabere najednou to sebevědomí, už je jinak na ten parket a už se víc třeba směje, už to víc užívá, takže mě baví i sledovat ten vývoj, ale vlastně několikrát jsem teďka za tu dobu si všiml, že spoustu lidem úplně to dalo jako vítr do plachet, že začali úplně se víc usmívat, žít, jo. Takže a všichni, co tam byli, ze všema, koho potkám, tak se vždycky pokecám, taky rád vidím, jako to je, tady takový ty společní zážitky, ty lidi prostě stmelí a jsem rád, že se to děje. Že vyslovene už je to jako keby taká rodina, hej? No tak určitě, jako ten tým je tak rodina, tak jako vidíme se vždycky na těch projektech, je to hodně práce, ale určitě je to, máme všechny rád, je to až neuvěřitelný, že to tak je, ale je to tak. A čo hovoríš na to, že tento rok v porote nebude Adela, ale bude tam Adam Bardy? Adam Bardy má neuvěřitelný humor, myslím si, že se máme na co těšit, že Adamek je třeba, on to tak asi tolik ještě neprezentuje na venek, ale taky zase v tom zákulisí bavím se o tom, že máme srandu i konkrétně o něm, že prostě on někdy tak pohotově zareaguje, že to je až jako úplně se směju ještě doma, jo, prostě Adam je neuvěřitelný, takže se na něho moc těším v porotě. On je přesně ten případ, že na začátku byl takový prostě jakoby, že to tak poznával pomalinku a v tom finále prostě zatancoval a skončil druhej, jo, jako v průběhu zatancoval víckrát, ale v průběhu se prostě zlepšoval a ta Domča Rožková ho dotáhla už úplně až do finále a Janko Koleník, který prostě tancuje úplně jak bůh, tak ho neporazil, jo, ale ten Adam se normálně naučil tančit, jo, prostě já těším se, že bude v porotě někdo, protože to zažil, dokáže se vcítit i víc do těch lidí a je hrozně pohotovej, vtipnej, takže se na něho těším. A Adelka, to nevím, to vlastně jako, tak samozřejmě byla vždycky pohotová a tak, ale tak třeba zase bude někdy, no tak je to z nějaký taký období asi, nevím. Tak ale každopádně určitě se bude na čo pozerať, si myslím. Určitě se bude na co pozerat, takže důležité je posílejte SMSky. Keď už, tak už len na teba, hej. Ano, posílejte SMSky. Byl by to můj sen, letos, kdybych to vyhrál,
tak opět, tak je to o to těžší, že jo, to vlastně jako zopakovat, ale určitě se to dá, jako myslím si, že třeba někteří lidi jsou víc favorizovaní, někteří míň, ale naopak právě dokázat tomu národu, že i ten člověk, který není předurčen k tomu třeba to vyhrát, tak může. Že prostě vlastně ta dřina, ten trénink, já vždycky říkám vám všem, kdo trénuje, vyhrává. A je to tak. Kdo dělá reelska dobrý a kdo dělá je furt, tak se naučí dělat dobrý a bude velký influencer. Tak je ve všem. Takže kdo trénuje, vyhrává a já letos jsem rozhodnutý do toho dát všechno a je na co se dívat. A je to prostě paráda. A ty už od malička si mal ako keby taký zápal pre súťaživosť? No jasně, keď si začínal? Jasně. Já nejsem asi úplně jako, že bych měl celý život chtěl být tanečník, to tak vůbec nebylo. Já jsem začal tancovat na základní škole a tak, ale soutěžil jsem ve všem. Prostě jako i v obchodě u zaplacení dokážu soutěžit, jako mám to rád, to soutěžení, baví mě to. Je to nějaká závislost, mít ten cíl nějaký a to, když se podaří, tak ta cesta k tomu je hezká, ale jako mít ten cíl a snažit se pro tu vášeň vlastně jako prostě tu mám k tomu pořád takovou vášeň i k tomu tancování, nebo i více věcem, ale k tomu tancování nejvíc, že vlastně mě baví jako sám sebe překonávat, protože pak zapálím i ty ostatní. Že vlastně člověk, když děláme nějaký taneční kurzy a já sám hořím pro tu sestavu, kterou vymyslím, tak ty lidi toho cítí. A prostě ty holky, co tam máme třeba, tak to je prostě wow, to je super, když máme nějaký kurz, jsem pozvaný třeba nějaký taneční klub, že mě pozvali, tam učím nějakou lekci, tak je tam 20 lidí a prostě já vymyslím sestavu a ti lidi to ženou a pak ještě třeba večer mi napíšou zprávu, na jakou to bylo taneční písničku a tak vidím, že jsem je zapálil a ty lidi, když jsou zapálení, tak je to baví a to je ten cíl toho celého. Že vlastně ta less dance podle mě i je dobrá, že když člověk jako zapálí toho tanečního partnera, toho svýho do toho, že se do toho prostě zblázní, na ty 3 měsíce stane se sportovcem, tak potom zapálí i ty diváky a oni ho podporují a celý to prostě jako vzkvétá. Takže dalo by se to dělat i tak, že zatancuju nějakým způsobem, ale líbí se mi, když lidi do toho jsou prostě úplně jdou do toho dravě, po hlavě, snaží se, zároveň si užívají tu atmosféru mezi těma kamarádama, nově vzniklýma. Takže těším se na to. Mám to rád. A teba nejak k tomu tancu dostali ako keby rodičia, alebo... Měli jsme to na základní škole, jako na základní kroužek, škole a tam to začalo. Akoby, že, tak si začal nejako, že čo budem robiť, idem na tanečnú. Asi tak, no tak viděl jsem to ve druhé třídě, bylo mi asi 8 a začali jsme tancovat se ségrou a dělal jsem házenou a fotbal a všechno možný a plaval jsem a najednou pak vzniklo to tancování, že budeme dělat víc a víc. Takže máme tu aj fotku, keď si začínal, alebo... To je vlastně, tato partnerka je tato vlastně. To je, Zuzka, to hej? To stejný. Vlastně. Inak to sa to podobá. Jo, to je vlastně, tohle je Zuzka jako malá a tohle je Nelča jako velká. Tohle je moje ségra Nelča a je to paní doktorka, zubárka, takže ona už teda netancuje, ale tancovali jsme spolu a vlastně můžete vidět ty vtočený pičky, tak s tím mám problém stále. Stále si sa to nenaučil. Ne, a to postavení aj tu ručičku takhle drží vám, jo, takhle pochrumtěnou, jo, takže, jo. Ale můžete vidět, že vím perfektně u ségry, kde je lopatka, bylo by divný, to bylo jinak, že jo. Hej. Tak když to stále zostalo z toho detstva. Jo, i ten výraz je podobný. Vlastně... Aj vlasy ti zostali rovnako. No právě, ano, jo. No aj Barbara mám stejnýho. Počujeme, a o Ríšavi, keď sa tak hovorí teda väčšinou o dievčatách, sa hovorí, že také vášnivé. Je to platí to aj pri mužoch? Tak teď jsem tady půl hodiny vyprávěl o tom, jak je potřeba zapálit do toho tance ty ostatní, takže baví mě i jiné věci, které prostě jsou vášnivý. Třeba... Například? Třeba podle mě vášnivý je golf. Takže hráš golf. Nebo, co může být vášnivýho? Třeba určitě se dá vášeň úplně do všeho dát, jo, takže tím bych to přeskočil dál. Dobre, a ak by si netancoval, tak čo by si robil? Tyjo, baví mě auta, baví mě motosport, baví mě lítání. Lítám letadlem, mám piloťák, takže bych si asi našel, ono to tak asi jednou dopadne, že vlastně to tancování teďka je mi 24, takže dokud mě budou nebolet nožičky a bude to, že mě to bude naplňovat, tak to budu dělat, ale jakmile přijde moment, kdy to nebudu dělat, tak budu podnikat v jiném směru a budeme dělat jiné věci, jako který už dělám stejnak, ale je to tancování pro mě nějaká vášeň a dělal bych spoustu jiných věcí, no, tak baví mě lyžovat, baví mě všecko, jako já, na co si vzpomenem, to mě baví, jo.
Akorát ta dovednost je dobrá, když to pak člověk má zmáklý, tak už se mu to dělá líp, že když člověk začne jezdit na snowboardu a nebo na něm jezdí 10 let, tak už si to užívá jinak. Tak ano, je to přece rozdíl. Takže když začnu hrát golf, tak nebo já nějak hraju, tak odpálím to, lítá to všude, že jo, tak mě to nebaví, protože ztratím 15 míčků během hry, no tak mě to nebaví, že furt někam lítám, ale kdybych zahrál 4 rány, tak je to perfektní zábava, jo. Takže je to vždycky o tom skillu nějakým. A ako je to s dievčatami? Momentálne máš niekoho? No. To je, že? No, to je, to že? Jsou otázky. To už jsme dlouho nikdo nezeptal. Otázky na tělo. No, asi jo. Asi jsem konečně jako potkal někoho, s kým bych už fakt asi zůstal. Takže... Ej, povieš, o koho ide? To sú silný slova, že? Povieš, o koho ide? No to je dosť silné. To ako keby teraz si vyslovene takto, že verejne úplne, kvázi už povedal, že chcem vážný reálny vzťah. No, jako... Až taky, že svadba. Až taky, že... Říká se častokrát, že ten moment, když přijde ta pravá osoba, to člověk pozná, ale třeba kolem něho chodí roky. Jo? Třeba kolem něho chodí roky. A pak v momentě se nějak jako sednou třeba, nebo kecají a vlastně ten moment si ten člověk uvědomí, že vlastně, aha, to je ono. A to jsem asi zažil, no. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale jako až tak hluboce zamilovaný jsem asi nikdy nebyl. Ale myslím si, že tady to je dost nadějné. Okay. Až tak. Až tak vážně. Moc, to je teď vážné. jsem vzal úplně, že wow. úplně, že každý mě vnímá tak jako takového floutka, bych řekl, že jo, že jsem takový, no, tam do větru a to. Ještě s tou Nicole ty kauzy různý, že? Takže to se změnilo, no, hodně, to se změnilo, ale až teď, jako vlastně, no. Tu máme predchádzajúce vzťahy. Ježišmarja, to je tady nějaký to jsem se úplně lekl. Výber. Jakože všem to sluší, jsou to moc hezký holky všechny. No. Tyjo, tak keď si hovoril tak takhle jsem to ještě nikdy neviděl. Tak to pokope. No. A všetky spája to, že sú blond. Aha. A teraz je takisto blond? Teraz je to úplně jiný, no. Teraz nie. Takže nie je blondýna, bruneta. Ne, je to úplně jiný, no. Je to vlastně Vietnamka. Ne. Je to jinak, no. Je to jinak, ale tyjo, to mě teďka zaskočilo, jsem to snad nikdy neviděl v pokopě. No tak Nicole to víme, že jo, Sylvie byla jedna z prvních holek, co mi tady ukázala Bratislavu, takže s tou jsem zažil super srandy, takže na Sylvii vzpomínám taky rád a Lauri, roztomilý človíček, taky usměvavá holka, takže a všechny se doufám mají dobře. Jakože, tak já verím, že určitě ano. Jsme spolu strávili nějakou, třeba s Nicole chvilku, se Sylvie taky chvilku a s Lauri skoro rok nějak tak, takže jo, super, sluší to všem, že? Já předpokládám. Až se dívám, já jsem se, jako na to, jak jsou hezký ty holky, já jsem jako fakt škaredý, já nechápu, co na mě, že tak, teď jak to vidím, jak jim to sluší vlastně všem, že? Určitě museli na tebe něco vidět, ne, keď s tebou boli. Jo, asi ten blbej humor, nebo nevím. Ale jo, taky moc pozdravuju, sluším to, ale takhle mi to už neukazují, to je velmi zvláštní, je to taky, to je kdybyste pozval nějakou holku a tady takhle mě vystavil jako já, nějací dva kluci třeba, no pojďme dál, je to sluším to. No. Dobre, a čo hovoríš na to, že Sylvinka si začala s Dankom? Tak, ako si na to zareagoval, keď si to zbadal? Tak co na to mám hovoriť, no tak je to její život, jakože já to nechci asi nějak, jakože... Hej, chápem. Lebo je to ukáže diametrálně odlišné, vieš? Zaprvé sleduju tu politiku slovenskou, určitě, ale poslední 3 roky, co tady se pohybuju, jo? Takže já vůbec nevím, co se dělo předtím. Ten její partner, prostě viděl jsem nějaký spoustu videí, jak on se vyjadřuje, je to někdy vtipný, ale taky se s ním mohla mít nějak v soukromí dobře, jako to, že my ho vnímáme tak, jako je, že jak říždí tady tu politiku, tak jako netušil jsem, že se Sylvie zajímá o politiku, jo? Takže asi tak jsem netušil, že to, překvapilo mě to taky, ale já jsem ji i dokonce nějak viděl a říkal jsem mi, že jak se má a byla spokojená, takže ježiš. Tak to je důležité, aby byla hlavně šťastná. A jsou spolu vůbec? Já ani nevím, jestli spolu vůbec tvoří pár. No, mně se zdá, že ještě jsou. Jo? Tak je pozdravujem. Tak, dobre, a Lauriku si podporoval aj v Love Islande? Jasně. Hej, pozrel si to, keď tam bol. Jasně. Jo, tak proč ne? Tak a tam to proč stroskotalo? Čo sa tam stalo? To je tak prostě v mlze už všechno, že já nevím. Že taky zahmlené všetko. No, já to vždycky tak říkám, že vlastně ani nevím a
ty holky to pak řeknou, že jo, stejnak. Takže počkáme si potom na vyjádření. Potom nějaké videa, fotky. Ne, ale s Laurou mám super vztah, si myslím pořád, takže, nebo nemáme žádnej jako takhle, ale kdybych ho potkal, tak s ní hrozně rád s ním pokecám, jakože úplně v pohodě, prostě to tak nebylo, hotovo, jde se dál. Prostě říkám, že prostě být zamilovaný, to musí cítit člověk, jako asi jsem to poznal až teď, že to fakt jako musí být tak hodně, no, tak jinak. A vyslovene to tak cíti, že už by si šel do něčeho vážnějšího? Tak slyšel jsem nějakou teorii, že mužům se jakoby vlastně mozek dovíjí až do 25. roku. Mm-hmm. A vlastně mě to teď přichází, mě bude za chvilku 25 a až teďka to začínám vnímat jinak, jo. Okay. Že předtím jsem chtěl prostě hezkou holku, jo, to asi je vidět, že jsem tak jako chtěl hezkou holku, že jít s ní někam na oběd, večeři a to mě jako zajímalo hlavně, jako, že jsem hlavně chtěl hezkou holku. A teď chci hezkou holku, ale už se dívám na ty věci trošku jinak, že, což neříkám, že vůbec jako oni byli super i tak, ale třeba některé věci jsem viděl jinak, jak oni, takže se hodí k někomu jinému. Ale už to dej pryč, to je prostě... Dobre, dáme úplně... to preč. Tu máme už teba tvoju vášeň pre lietanie. A to už tak od detstva nejako prišlo, ne, hej? Tak to je loni, to je vyfocený loni. To je loňský rok, to jsem měl takový cheat day víckrát za sebou. Je to tak, můj dědeček z Olomouce, který je mi velmi blízký, mě k tomu přivedl. Poprvé jsem letěl ve 3 letech. Wow, a pak jsem v nějakých 19 udělal pilotní průkaz a můžete vidět krásná obloha, jo, ten humor jsem tam vložil. A dal jsem srovnání, jak to vypadalo 2012 a 2022, tak nějak. A ano, lítávám a je to moje vášeň a asi k tomu lítání budu mi vždycky blíž, jak člověk, co to k tomu přijde později, protože já jsem na letiště chodil od malinka. A vlastně je to takový vlastní svět a je to skvělý. Jako lítání je potřeba k tomu nějaký respekt, ale vždycky mi to tak jako uzemní, protože člověk se soustředí jenom na tu jednu věc. Když jede v autě, tak 1000 věcí, prostě řeší rádio, telefon, blbosti, jako mu zvoní, všecko řeší, volám, furt něco přes handsfree a tak. Přes handsfree, ale v tom letadle tak není. V tom letadle prostě máte knipl, oblohu, musíte komunikovat s tou věží a tak dále, předpisy, navigaci, sledujete 1000 věcí a člověk se fakt soustředí. Pak přistane a i kdyby se zastavil čas. Mm-hmm. A to je asi to nejpříjemnější na tom, že člověk přistane, je na zemi a tak jak kdyby tak jako pomalu rozvolňuje, nemá ani chuť nikam spěchat, jo? Když jdu domů z letiště, tak už jdu pomalinku. Takže jo, lítání je skvělý, no. A nikdy si nemal ani taký ten moment, že si sa možno bál výšok alebo také niečo? Neprišlo ti? Tak vysokých holek se bojím doteď. Ale... Vysokých holek se bojíš. Ale co jsem chtěl říct je, že je to cool, já jsem vždycky prostě si říkal, že to je cool, ne, vzít holku prostě do letadla na rande, takže tak je to prostě, také netradičné, jo, hej? Tak že můžu vzít i na skuter, jakože to je taky dobrý, že jo, dám mi helmu a tak, ale tím skuterem se přijde na letiště a teďka třeba to neví a řeknu, pojď, jdem se proletět a vezmu ji jako já, jako, tak asi to musí být cool, no, takže to jsem chtěl být, já jsem chtěl být cool, takže jsem to udělal, ale zároveň mě ten dědeček k tomu vedl nějak a jsem to rád. No? A mal si možno niekedy aj kvázi nejakú nepríjemnú skúsenosť pri lietaní? Jasně, že sa ti niečo stalo? Tak vždycky se tomu snažím vyvarovat, že jeden pilot mi poradil takovou hezkou větu, že každý pilot si přeje být jako, když je dole, tak nahoře, jo, ale furt je to lepší varianta, když jsi nahoře, tak přát si být dole. Hej, jo, že vlastně jak si vyletíš a už je špatný počasí nebo něco, dostaneš se do takové situace už vlastní jako nějakým uvážením, tak už je to špatně. Takže já to dělám rekreačně, dělám to pro zábavu, takže já jdu lítat jenom, když je hezký počasí, nejsou nějaký bouřky nebo nějaké očekávání a když není hezký počasí, tak se prostě zbalím a jdu domů. A i když domů a jako se člověk netěší, tak prostě někdy je potřeba to tak jako nechat to letadlo, zavřít hangár a jít zpátky domů, protože jako někde se zrakvit prostě zbytečně nějakým blbým počasím, tak se může úplně zbytečně, jako může se stát i nějaká závada na letadlu, ale dneska ty letadla už jsou dobře vybaveny, mají záchranné padáky, mají odpovídače, člověk jako může se stát, že upadne křídlo a můžu vystřelit padák a zachrání mě to, takže dneska ty letadla, ty ultralehký nebo tady ty menší letadla jsou vybavený takovýma přísporema, že už člověk jako se musí dostat fakt do takový, nebo nechci to tak hodnotit, jo, může se dostat i do nějaké normální standardní situace a může se stát nějaký problém, jo, ale je to vždycky o té přípravě, podívat se na to, není to jak auto, není to prostě sednout a jet, jo, a častokrát lidi třeba přijdou, že chci svíznat nějakou Olomouci nebo někde se podívat.
a prostě je špatný počasí a prostě přijeli půl hodiny někam, tak sednu a řeknu, hele, dneska to nejde a musíte jít domů. Bohužel, na budouce. Bohužel a ti lidi to třeba častokrát nechápou, ale jako je mi jejich život cennější, jo, a já mám taky strach, že jo, taky se prostě do toho nepůjdu jen tak, že jo, takže všechno dělat tak, aby to bylo vždycky příjemný a byl to příjemný zážitek. Keď hovoríš o tom strachu, tak čeho sa tak najviac bojíš? Čo to je? Tyjo, jako nebojím se asi ničeho. Nemáš nič také, napríklad, že hady, pavúky, ja neviem. Ne, tak to vůbec. Klaustrofóbia. To jsem jako ani nezažil, takže to se nebojím tady těch věcí. Okrem teda tých vysokých dievčat, hej. Taková sranda, ale nevím, no, tak jako tak bojím se, že jo, tak mám ségru, mám rád, mám tu rodinu rád a tak a bojím se, že to třeba jednou tady nebudou a tak, takže se snažím toho času využívat, protože se stává běžně, že jeden den sedí někým na kávě a druhý den tady není, jo, takže toho se bojím asi nejvíc, že ti nějaká blízká osoba prostě se něco stane, jako to je asi jediný strach a vlastně zjišťuju to, jak jsem tady v té Bratislavě sám hodně pracuju a tak chybí mi ta rodina a i ti blízcí, moji kamarádi a tak mám strach prostě, když jsem, jako těším se na ně a teď bych tam přijel a zůstalo by tam obrovský jako prázdné místo. Takže toho jako, nestalo se mi to, ale to by byla asi největší rána, co mě jako trápilo, toho se bojím, jinak se nebojím ničeho. A rád takto prekonávaš výzvy, že posúvaš tak jasně, jako, že svoje to limity? Nad tím žiju, to je můj smysl života, jako začnu se zaparkovat auto tak šikmo, aby to ještě jo, zaparkovat tak, aby to prostě bylo co nejhůř a tak, ne. Překonám, baví mě se posouvat, baví mě tvořit a mám na to tu energii, takže mi to hrozně jako baví a přeju to všem, aby měli tu sílu prostě jako se překonávat, protože i když se to nepovede, tak se třeba podaří něco dalšího, jo? A prostě ten, kdo vydrží, vyhraje a mi to baví vyhrávat. Tak, Vilda, ja som si pre teba prichystal takú challenge. Neviem, či vieš, ale dnes je deň Nutelly. Fakt? Tak to spravili... protože každý den je něco. No vidíš to, tak dnes je deň Nutelly zrovna. lidí a poboska zrzavýho a kopom zrzavýho. Takže dneska je den Nutelly, jo? Dneska je deň Nutelly. A mazání na sebe nebo jenom jídla? No uvidíš, čo budeme robiť. Máš rád Nutellu? Jasně, tak. No, tak super, jasně. Tak som sa trafil celkom. Dobře, jo. Hej, dobre. Ale aj tvarušky mám rád, to sme tady měli se Stankou minule, to mě bavilo. To sme mali so Stankou, ale teraz ty máš trošku takú sladšiu výzvu. Dobre? Tak. Posunu? No. To je úlohou, respektíve teda aj mojou, lebo budeme to normálne takže súťažiť dvaja spolu. Takže si dáme takto, že Nutellu, pekne si ju dáme na tanier a budeme ju jesť bez pomoci rúk. Kto to prvý zje, vyhráva. Dobre? To je jasný, že prohraješ. Hej! No dobre, že nikdy jsem to nedělal, jo, ale tak... Počkej. Ne, počkej, jako ty to dáš sem a já teďka budu muset to jako sníst, jo? A ty to budeš muset zjesť, no to presne tak. Asi sa tak. Ale já teďka zrovna jako mám docela jako dobrou postavu, takže ty mi to... Tak trošku ti to vytrenuješ. Mám na váhu jenom 8 kg, takže... A to vytrenuješ, nebudeš sám. Ty jo, no. Pozri, takto, dobré? No a počkej, ty představuješ, že to takhle se dám, jo? Takhle? Áno, bez pomoci rúk. Aha. No, tak nejako. Počkaj, ešte to nejedz. Ešte ma počkaj. Nechci vyhrát. Počkej, aby to bolo spravodlivé. A to si vymyslel kde? To jsi viděl na TikToku, nebo kde jsi to viděl? To má tak dnes ráno, že čo by som tak vymyslel? Deň Nutelly, poďme do toho. A dneska je fakt deň Nutelly, no? Naozaj, dnes je deň Nutelly. Tak to znamená, že si to lidi mají zpestří doma, jo? Ze šlehačkou a tak. Nech sa páči, ako len chcú. Nemáš tam nějakou palačinku nebo něco? Nemám, veru. Já jsem takhle samotnou Nutellu neměl, to až ty nezákonný, ne, skoro. Tak, na zdravie, dobrú chuť. Fakt jdem soutěžit, jo? Jako do toho si prvního? Áno, ideme do toho. Hej? No, tak pojď. Dobre, takže 3, 4. Tak teďka všichni uvidí, jak se neumím líbat. To je naše sladké. Tady nejde o tak rychle, já mám tak zaleplenou pusu. To si daj. Jsi čekal, že to potom vrhnu, že? Chci vidět moje první líbání. Já jsem jak ty holky z Růžek, to trénuju na sobě. Já to trénuju na Nutellu. Chutí? Jsi mi toho dal nějak moc, ale ne? Já mám tak jisto. Jakože je to dobrý, ale... No, má by si pohnout. Takhle, jo.
Super, takže tady vyzkoušíme moje jazykové schopnosti, jo? Mám parádu, že jsem první pořadu pro ženy a já tady dělám toto jazykem. No jdeš to. Ok, tak dělám to takto, jo? No, ty si... Dobre. Takže by mě mohl někdo chytnout za hlavu. Dobre, já to mám. No, skoro, no. Prehral si. Asi lížeš častěji něco. Počkej, to já jsem prohrál, to jsi neřekl, ale... Prehral si, pozri se, máš ale tam tak prehrál jsem a teďka co, mám na tebe přepsat barák? To jsou takový hry, jo? To se má určit na začátku, ne? Jemný kečup, tak kečup nenávidím třeba zrovna. Dobre, pozriem. Takže si ho dáme, jo? Dobre. Nenávidím, jako, není mu sympatický. Dobre, tak Vilda, je viditeľné, že si prehral, hej, že si to asi vylízal menej ako ja. No, tak to môžete potvrdiť aj vy. Tak já to příště vylížu líp. Dobre. Jo. Tak a tady ta lízací soutěž, nemohl bys to jako udělat pokaždé, že by to dělali všichni? Vidíš to možno. Víš, jakože zrovna já, kluk, dělám takovou lízací soutěž, tak jako... Přijde mi to trošku cílený, je to trochu kampaň, že? Vždy je tu niečo iné, hej. No. Ale každopádne, ak to teda dotyčný nesplní, tak ho čaká trest. Takže máme pre teba prichystaný aj trest. 10 kliků. Nie, žiadne kliky. Sice možno teraz po tej Nutelle by sa ti to aj hodilo. Dosť, no. Ale tvojim trestom bude zjesť horálku. No. Hej. A môžeš si vybrať, že buď s horčicou, s tatarskou, alebo s kečupom. Je to na tebe. Bože, to jsou takový, to je jako vyber si drátem do oka, anebo skoč z balkónu. Jo? Pozri, ale som benevolentný, normálne, že to 3 paráda, máš na výber. Tak povedz, ktoré chceš. Tady jsi v klubu a jedna má fousek a druhá a druhá to spocená na kost, takže nevím. Musím, jo? No, mám to vybrať za teba. Tak jako asi nevím, jako tady ta kombinace bude hrozná, ale zkusím to. Dám hořčici a tu, jo? Horčici a tatarku, ideš do toho. Hořčici a horálku. Horálku, máš pravdu, horálka. Horálka a tatarka. Jsem ještě dneska nejedl, tak to mám parádní. Kámo, co to je? To tak jako někdo ještě přijde někdy? To ne. Sem nechoďte nikdo, co to je za show. Tady připadám, jak je teďka ten pořád na Voju, ne? Ledničko, uvař mi, nebo jak? Ledničko, vyprávěj. Ale nemusíš to zjesť celé, stačí, keď si dáš fakt, že iba kúsok, dobre? Ja ti to vyslovím, že uznám. A celá to bude nová kombinace. A možno ti to zachutí. Aké to je? Horčica a horálka. Je to strašný. Dobre. Je to strašný, kámo. Už viac nikdy, hej? Už nikdy viac. To je normálne, to je jak... Popíš tú kombináciu, lebo napríklad ja som to v živote takisto nemal, tak chceme asi možno vedieť, že ako to chutí. To je, když si máš strašnou žízeň, ale chce se ti čůrat zároveň. Okay. Jo, tak asi bych to popsal. Že vlastně se to hrozně bije mezi sebou, jo. Jsi strašně smedný, takzvaně, a prostě máš, ale strašně se ti chce čůrat, jo. Okay. Tak to pocit, že je to strašně sladký a zároveň strašně takový divný, takže, jo. A ty nevíš, co dřív, jestli máš dřív čůrat nebo dřív napít, no. Tak asi tak se cítím. Dobre, každopádně obdivujem ťa, že si to dal, že děkuju. Fakt, že si do toho zahryzol. Napíšu si to době na Instagramu. Mám tam moderátor, to dělám a ještě ochutnávač vymyslut odzadu. Nebo chceme bez filtra? Bez filtra. Odzadu bez filtra. Odzadu a bez filtra sme, no. Jo. Keďže sme bez filtra, tak ty, ako to máš v živote? Že koho tak filtruješ vo svojom živote? Čo si tak ako keby dávaš preč? Možno ľudí nejakých, že... Tyjo, nevím. Alebo čo tam máš také, že... Tyjo, nevím. Rád používám taky ten filtr na Instagram, taká ta tlustá hlava. Okay. Takový ten filtr, takový ten kulatý, tak tím občas natáčím storíčka, tak to je baví. Ale nevím, tak jako to se tak vyfiltruje samo. Nedělám nic cíleně. Tak s kým je příjemně, tak s tím se potkávám, s kým je nepříjemně, tak se s nima nepotkávám, ale myslím, že to je vždycky vzájemný, takže nefiltruju asi nic, tak snažím se všechno vnímat plnými doušky, když to přichází. Hej. A v rámci možno nejakých úprav, ty ako muž, áno, možno nejakých estetických alebo niečo v tom zmysle. Že by si nechal napíchat kyselinku? A tak to zase úplne neviem, že by si dal, ale dal by si možno. No, tak jasne, mililitr kyselinky hyaluronové. Dal by si? Ne. Nedal by si. Co je za to sem? Ne. Jako líbí se mi, když to holky mají, líbí se mi, když to holky nemají. Někomu to sluší, někomu míň třeba. Nesmí to přehánět určitě, ať si každý dělá se svým čelem, co chce, se svým jazykem, se svým rtama, všechno. Ale zároveň si myslím, že
ta nedokonalost, už jsme se dneska o tom trošku bavili, ta nedokonalost je hezká. Když přiznám nějakou chybu, já mám taky vrásku a prostě bílej jsem a vysoký čelo a nevím, nemám taky vlasu, kolik bych chtěl a tak. Nevím, jestli pojedu někdy do Turecka na nastřelení, jestli to vypadá úplně, no tak to vypadá. Jakože, tak se to mění ten názor, že jo, ono ta doba jde trošku třeba dopředu, takže třeba teďka už je to normálnější, že jo, za 10 let to bude úplně normálnější, dneska to kluci nedělají, ale za 10 let budou moc, protože se zjistí, že když se to vyplní teďka ve 25, tak ve 35 to lidi nemají, nějaké vrásky a tak dále. Takže ano, starat se o sebe určitě, ale s mírou. Takže neodsudzuješ to ani ale. Ať si každý dělá, co chce, je to jeho život, jako jestli vydělávám peníze na to, abych si pak jako upravil obličej a pak mě to dělá šťastným, nebo vydělávám peníze na to, abych si šel na dobrou večeři, je to jeho možnost, nebo na oboje, je to prostě jeho možnost. Mě baví jít si zalítat a prolítat to třeba a někoho baví si upravit a má z toho radost a každý den, když se vidí v zrcadle 10krát denně, tak si řekne wow, to je pěkný, pak jakože někdo má nějakou jako komplex, že jo, prostě řekne si, od malinka mám malý rty, tak si je dofouknu a když ta možnost je, to je skvělý, že to je. Jo, samozřejmě, když se někdo přežene a prostě už to je moc, tak jako já bych si takovou dívku nevybral, jo. Můžete vidět, že moje dívky mají možná nějaké malinké rtíčky. Také maličké úpravy, také nějaký, něco tam asi bylo. A takže mi to nevadí, ale jako nepotřebuju to, jakože víš, jako někdo řekne, že to potřebuje, aby to ta holka měla vůbec. Dobre, takto v blízkej budúcnosti, čo ťa čaká? Alebo čo by si možno ešte chcel tak kvázi dosiahnuť do svojom živote? No, chtěl bych mít nějaký podcast. Právě s tím Petrom. třeba. Nebo s někým, kdo mi nebude dávat Nutellu. Nebo hořčici a tak dále. Ale pozri sa, potom možno ty někomu to môžeš dať. Přesně. Ty sa možno inšpiroval odzadu. Tak to zhrnem, jo. Tancování mě stále velmi baví, takže doufám, že následující rok bude hodně taneční. Baví mě moderování, moderuju letos spoustu akcí, takže to mě taky baví. Takže pokud dáte moderátora, můžete mi napsat. A to mě baví, jako s lidma takhle někde moderovat nějaký akce, to je fajn. A pak děláme svůj nějaký takový soukromý biznis, takže to doufám, že se bude vyvíjet lepším směrem dál a dál. Takže tak, je to asi zbytečně rozebírat, ale je to ohledně, je to na počítači prostě nějaký věci, takže je to obchodování, můžeme to nazvat jako obchodování. Takže nějaké obchodování, to bych chtěl, aby se to posunulo ještě na větší level, už se to dostalo na někam, ale chtěl bych tady ty 3 části nějak zvednout. A pokud budeme točit nějaký sociální srandy, nějaký výstupy, tak to mě bude bavit taky. Každopádne ti prajem, nech sa ti to podarí. Ďakujem. Všetko to, čo si povedal, že nech ti naozaj vyjde. Hlavne teda nech sa posúvaš v tom tancovaní, lebo podľa mňa to je pre teba taký to, že čo ťa naozaj naplňa a baví. Áno. Je to tak. Tým žiješ jednoducho. Je to tak. Ja ti ďakujem, že si bol u nás bez filtra a vám ďakujem, že ste to pozerali až do konca. Ak sa ti to páčilo, daj určite like, koment alebo odber. A dnes bol so mnou Vilda Šír.